To bude mít ten leopard velkou A radost. je. To Aha, já ten je právě další. doufám. Já bych ho chtěl udělat šťastným. Jo. A prosím tě, tohle nedělej. Prej, prosím Co se tě, to tohle stalo? nedělej. What happened? Oh, myslel jsi, že mě flankne. Ne, flanknu. Damage, damage, low, damage! Držíme palečky, čete, no! No! Yes! Nevím, jestli jsi chtěl najít, kámo, po ten druhý tank. To pak hrozně špatně klipuje, když tě zabijou. Víš to. No je, je. Jsem s tím hrál rychlou matematiku. Počítávali jste kuličky? Měl jsem je všechny. To je to, proč je to, co mi tam ublížilo. Já to vím. No jo. Nazdar. A druhý kolo. No jo. To se mu tu zelíbilo. No a ten je naštvaný, no. Tomu je ale teď k ničemu. Teď je naštvaný ještě o trochu víc než předtím. Učil jsem tě oba, hrajte si, kluci. Ty píčo, to byla skurvená bitva. Mě by zajímalo, kde je ta moje rána na to STBčko, jak jsem tam na něj 2 vteřiny mířil. Jasně za jízdy, ale ta rána letěla na druhou stranu mý věže, ty vole. Už si pro tebe jede nocorožec. Naštěstí je to nocorožec. Je to dobrý, můžu jenom nabíjet. Naštěstí je to nocorožec, tak to je pohoda. Já se těším, až budou lidi jezdit tandem. Tak, a co tady tak jako dělá to STBl? Káš? To netrekneš. Tak, ahoj. Co jsi mu to udělal? No, mám takový pocit, že z tohohle budou i děťátka. Jedna nula na nájezdy. Ty otoč to a toho údě se jako to hodně zabíjí. Moment, bráško, vydrž ne, si. Stůj na tom baráku, stůj. Oni mi to je čurák! To jsi posral, to jsi neměl dělat. Podle mě tě obehrál, písi. Docela jo. Má sedmička moc nezatáčí, bohužel. Ale si v tom co? To se asi posral, ne, týpek? Ojoj. Ahoj, Miro.
Já jen projíždím. Takhle, Míro, to, i kdybych tam byl taky smrný. Akorát bych toho litoval, že jsem tam s tobou jel. Ti uráž, jako to víš to. Mohl by ses tam přestat vrtět? Začínáš mi to dělat zbytečně těžký, couvneš laskavě? Nezajímá. No je, je. Jsi ale úplně rozbitej, ale úplně... To je ale zábavička! To je ale map designek, co? To je paráda! To potřebuješ celý tým artistů, aby tohle nakreslili. No, ten už drás. Dost. Dobrá volba. Tak jako. Ty prase. Já jsem si o ní neubral nic, aha, to je sus, ne? Tak bude hrát už jenom na mě, no, tak to se nedá nic dělat. Tak je prostě lepší, no, tak jsem prostě čurák. Moje mi to úplně jedno mi to je, vole. Dobrá hra. To byla třetí a poslední bitva dne. Bavil jsem se moc. To jsou rány, tohleto neuvěřitelné. Počkej, já ho zkusím namot. A jedeme! A jedeme! Kolotoč! Ajajajajaj, problémy! Mám ho. Jo, tak tak nic, kámo. Tak tam asi budeš muset ty desky, aby to chvíli. Ty píčo rudá! Arturo byl čurák i v tom seriálu, do prdele! Teda, nadějný hráč, Neudělám nic, no. Do píče, kde máme zase ty mrtky rudý? Kámo, mě to nebaví ta hra. Kde mám tanky? Vždyť já nemám žádný tanky. Prostě jedna tři a já bráním díru, ty píčo. Z lepší strany. A teď mi spadla sklenička a teď jsem nasranej.